Moje jméno je Jožka Marada a mám na starosti technické věci, co se týče Slováckého roku. A vlastně jsem vás vybral, dal jsem vám důvěru a s váma nějakým způsobem bych chtěl ten Slovácký rok technicky zvládnout a chtěl bych vám představit nebo přednést nějaké požadavky, které na vás budeme mít ohledně těch technických věcí, jak máme postupovat, komu se máte hlásit a podobně. Dobrý, už stačilo. Teďka si natočím všech tady. Dobrý den. V podstatě vy, co tady teďka jste, tak jste rozděleni do takových dvě skupin. Ta jedna skupina je taková jakoby technická četa, která bude stavět pódia, zajišťovat jakoby stěhování kulis, zátara, zábran, všechno možné podle potřeby. A ta druhá skupina, která tady je, tak ta spíš bude jakoby jenom dohlížet nad pořádkem, bude vynášet odpadkové koše, dohlížet nad tím, aby prostě nikde nebylo smetí, vyloženě uklízové práce, to znamená, když proběhne někde nějaká akce, tak po té akci vlastně někdo musí uklidit a to budou někteří z vás a v podstatě všichni, protože ta technická četa potom bude vypomáhat v té druhé uklízové četě, která bude v tom pokračovat. Je tady několik lidí se mnou, kterým se vám musím seznámit. Mě ne. Kteří se budou pohybovat kolem mě, kteří budou jakoby takový vaši sluční důležitý na jednotlivý stanoviště organizační práci. To znamená paní Procházková Jana. Ta má na starosti programy a tak dál, takže ona je spíš přes ty programy. Paní Hrušková, která má na starosti pokladny, která vám dělala smlouvy, svým způsobem vám bude vyplácet penízky a vlastně s váma komunikovala do této doby. Jo? Potom je tady pan inženýr Houška, který vám řekne něco o bezpečnosti, jak se máte chránit a na co si máte dávat pozor, aby jste nedošli nějaké úhně. Potom tady máme takového velmi důležitého pracovníka, to je pán po vaše pravé ruce, pan Langášek, který je takový, já jsem vás Masko. Už maskotem, tak to můžu říct jinak, slováckého věku. Ty dostaneš. A který ho v slováckém roku ví víc než já, než všichni ostatní a když něco budete vidět zajímavého, tak on vám všechno bude vykládat. Potom je tady pan Vrba, který všechno natáčí, ani mě to nezveřejní. Dneska večer to tam bude na YouTube, se dívejte. Potom jsou tady ještě dva organizační, které tady nevidím. Jedna paní je nemocná. A pan Macuk je. A pan Macuk. Jo, a pan Macuk. Která postaví. Takže to je takový organizační. To jsou lidi, s kterýma vy budete přicházet do kontaktu a které vždycky, když přijdete, tak budete kontaktovat. Každý z vás dostane takovou kartičku. Takže tu kartičku vždycky přijdete jakoby do té služby. Rozpis služeb už máte, jakoby jste dostali od paní Hruškové. Je to tak? No, no. Dobrý, takže víte, kdy máte přijít do práce. Kartička. Si třepou ruce. Tady je to. Máte takovou kartičku, s tou kartičku dojdete na tu brigádu, v podstatě nahlásíte se tému svému organizačnímu. Děkuji. Na tém jednotlivém pracovišti. Zase, nebudeme to rozbírat, kde teď kdo bude organizačním, to bychom se zbytečně zdržovali, ale vy přijdete na, buď to na stadion, nebo přijdete semka na kulturák, nebo přijdete na letní kino a tak dále, jak to máte v tém rozpisu. S tou kartu nahlásíte se organizačnímu a ten vám vlastně bude potom říkat, co máte dělat. Vy si napíšete příchod, až vlastně práce skončí, to znamená, máme napsané práce orientačně, je to napsané třeba z 22 hodin, že skončíme ve 22 hodin. Nemusí to být pravda, můžeme skončit 23 hodin a tak dále, to znamená, vždycky po ukončení té služby si musíte nechat podepsat ten papír, že jste tam byli. A toho organizačního, který tam s náma byl, kterého určitě poznáte, který bude mě dát označení, organizační vedoucí, bude mě cedulku, takže když si ho aj nezapamatujete teďko, tak určitě v tém programu nebo mezi těma lidma ho najdete
A ten vždycky, ten vás propustí z té služby, nebo vám prostě bude dávat další úkoly, které nastanou a podobně. Takže to je, co se týče té docházky, nezapomnět, vždycky si to nosit. Z druhé strany jsou telefonní čísla, je tam telefonní číslo na mě, potom na paní Hruškovou, na paní Procházkovou a paní Matyášovou. Když budete mít nějaký problém, cokoliv se stane, nemůžu přijít, jsou nemocný, někde se něco stalo a podobně, já nevím, nedomyslím, co všechno může nastat, volejte na prvním místě mě a potom ty ostatní. To znamená, cokoliv budete potřebovat, jakoby, co se týče toho slováckého roku, nějakého problému, něco nevíte, nemůžete něco najít, něco vám není jasné, zavolejte mě a já vysvětlím, ale když nebudu vědět, tak prostě řeknu co a jak, nebo vás ukážu na někoho druhého. Tak to je k tým kartičkám, to si myslím, že jsem řekl asi všechno, že? Zapomněl jsem na něco? Takže to máme kartičky. Každý z vás dostane na slovácký rok takovéto tričko, jak já mám teď na sobě. To znamená, než tady má půjdeme domů, tak si každý vyzvednete tričko a to tričko vlastně vždycky do té služby si přinesete. Bohužel máme pro každého jenom jedno tričko, takže pokud vyloženě se nestane něco takového, že si ho roztrhnete, za roztrhlé tričko vám dám samozřejmě druhé, ale jinak si ho prostě nějakým způsobem udržujte tak, abyste v něm vydrželi. Jo. To znamená, berte si ho vyloženě do té práce a po práci si ho zase sundejte, ať vám vyvětrá, ať nesmrdíte. Vyvětrá, nemůžu pracovat. Tak už to vypínám, jo?